O tom, že si letošní zima opravdu nevybírá, se mohli v týdnu přesvědčit také liberečtí a turnovští pracovníci svozu komunálního odpadu. Zatímco ty liberecké musel v úterý ze závěje vyprošťovat tank, ve středu ráno ve Vilové čtvrti u kasáren pracovníkům turnovských technických služeb postačilo kolečko písku poskytnuté kameramanem naší televize a kyblíkem popela od přihlížejícího turnovského občana. Po urputném boji se však vozidlo podařilo ze závěje vyprostit a svážka komunálního odpadu se tak zdržela jen o několik málo desítek minut.